Čau lidi a vítejte u 18. dílu Let's Play hry F.E.A.R. 2 Projekt Origin a dnes normální menu, žádný rozbitý barvy, ještě si zapnu stopky a pojedem. Jupi. Minule to byl docela dlouhý díl a já jsem si teď vzpomněl, jak to skončilo a já jsem měl najít cestu mimo kameru. A to jsem neudělal a teď už se mi nechce začít na to natáčet znova, takže jdem hledat, až se to načte konečně. Teď to trvalo dost dlouho ten loading a ještě trvá. Já všiml jsem si, že jsem se tady někde přeřekl, jo, u toho na to, abys zachytil seržanta, tak já jsem četl, abys zachránil, myslím, že. Bylo to dva party dozadu, mám pocit, nebo v minulém dílu. Jedno z toho. OK, načetl se nám poslední checkpoint, takže tady uvidíme, jaký nás znovu, jak tamhle vystoupá. Já se chci teda dostat za ním. A tamhle někde ještě byl papír, takže ten dojdu sebrat. A tady je ovládací panel, super, už vím, co mám dělat, určitě to bude fungovat. Já nechtěl ani na ten žebřík skočit. Slez z toho. Žebříky ve hrách jsou zlo. Já nemám žádnou vestu. To se mi nelíbí. No jo. Přijdu a vidím, ne? Přijdu a vidím. A teď pojedu na ty samý plošině. Jú, to bude super. A... jak se to spouští? To pojede sama? Jep. Juhu. Počkej, tam něco. Je. A ah, tady jsou schody, paráda. Haha. Ajzur. Ten nechci, ale granáty beru. Aspoň jeden. Dobře. Je za mnou, nemůžu jít dozadu. Jo. OK, budu v rohu. Co tady děláš? Jsem čekal, že přijdeš po schodech jako normální... normální člověk. Avšak to tu nejsou lidi. Mají mravenčí masky. Hop. Jelení přebyky! Počkej. A to tohle. Co se děje? Je tamhle. Nejde na něj střílet. Egon! Já už mám náboje, ty jo. Mám jenom tuhletu ultra mega hustou zbraň a pak brok... jo, dobrý, nezdalo se mi to. Brok snu! Daj! OK, let's go. Zapálil jsem ho? Zřejmě jo, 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 stopro. Uhořel, haha, uhoř. Tady určitě taky bude nějaký bonus. A nebo jak kdo jiný? Die in hell. Ježiš, já neumím tak strašně moc střílet. Super, ještě že dropnu lékárničku, jinak mám tři, OK. Další grana. A nechci pistoli. Je, vesta. Jasně, mohl bych s tou pistolkou vzít místo něčeho, do čeho třeba nemám náboje, ale já ji i tak nechci, protože ona je hrozně slabá. Mě s ní nebaví vůbec střílet. Teď budu radši mlátit pěstí. Jep, je to určitě nechytrý, ale smířte se s tím. Prostě deal with it. Uvidíte. Kudy se tam mám dostat za ním? On si tam se zbrouká. Nemám jít tady potom? To asi nevyskočím, ale co? Když už tak... já tady najdu takovou krásnou alternativní cestu. Tohle to... neříkejte mě, že by to prostě nebyl schopný se přichytit těch... toho zábradlí, jo, a vyskočit to.
To bych zvládl já. Prostě hodím si tam zbraň a vyšplhám tam, ne? Co je na tom? A tady je další tahle věc. Co to je? Tam jsou nepřátelé? Nebo se to tam prostě... Rychle, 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 než to odjede. Ne, prosím, přeskoč to. Dobrý. To tam přijelo, abych se dostal dál. Chápu, chápu. Ježišmarja, kámo, co tu chceš, čeče? Jdeš pryč. Vůbec. Fuj. Ještě jeden? Ne, dobrý. Jipí. A Keegan z ničeho nic zmizel. Tato brokovnice se mi hrozně moc líbí, to je úplně parádní. Nemůžu si stěžovat. Pipipipipipi! O kámo! A ne... Bababa, fu. Já jsem se sebou tak hrozně moc úplně trhnul na ty židly. Jsem nečekal, že tady bude ještě nějaký nepřítel. Čau Keegne, jak se máš? Asi nic moc, co? Chceš almu jenom pro sebe, viď ty hamouny. No, tak to si teda klidně nech, protože já o ní nemám absolutně zájem. Něco slyším! Na mě nemůžeš, co, když jsem na žebříku? Ha! Já jsem tak říkal, že ty... Já jsem říkal, že ty žebříky jsou tak prokletý. Ve hrách, vidíte to? Úplně největší zlo. Zabagovanost. Oh, nemůže na mě. Já nechci nahoru. Ale zabiju ho. Kuku. On tam mi tak nějak retardovně stál. Aha, tak jenom tu... Jo, jenom tudy. Se mi zdálo, že tam byla šachta, ale ne. To se mi opravdu jenom zdálo. Můžu jít tam nahoru? Ne. OK. Yeah, tam je něco. Co pak to je? Čtvrtá část, tam mě tak nezajímá. Mě to tak nezajímá. Ale vesta. Mála se mi přehlíd. To se mi velice hodí. Sniperovka? Juhu! Tak jo. Hřebíkomet, go away. A já jedu. Odkud budou chodit? Já nejedu, ono to jede dolů. Tak už se to uložilo, tak můžete začít chodit. Dobře, tak až slezu z žebříku. Viděl jsem laser. Je tam někde sniper. Jo, jich tam hodně. Ty vole, to bylo těsný, to bylo těsný. Pojď. No já. Jsem sniper. Dobrý, co? Ani ses nerozkoukal. Ale další puška. Dobrý, je mrtvý, když to nebyl headshot. A přestala hrát taková akční hudba. To je všechno? No a co? Je, já už nechci jezdit na tyhle tý plošině. To mě nebaví. Minule to byl tak otravný. To zabralo skoro celý díl a já to teď musím nějak zprovoznit. Ať mě to nezabije. Dobrý, to nebyla taková vejška. A začala hrát zase taková akční hudbička. Já z toho nic nepotřebuju, proč jsem sem chodil? No to je jedno. Aspoň se mrkneme, co je tady nahoře.
Jo, já vím, že tady překážka. Oh, raketomet. Bacha, sniper! Já ho nevidím, tam je. Dobrý. Ještě jeden. Ajajaj. Dobrý. Jde mi to. Mám jít nahoru asi, jo? Jo. Tady něco zmáčknu a bude to všechno super. Jo, mě jedno, že po mě stříle, já tady mačkám předliky, že jo? O, teď se to klepe. Možná to mám zmizet. Skákej. Jenom tam ještě boudy, tam se mi to nelíbil, tam se to moc klepalo. Maria, normální vojáci. Tam byl ten sniper. Ty vole. Neštví mě. Jsem kretel. Tak kdy už bouchne ten granát? Víš co, tady máš taky... No prdele, já jsem taky dobrý. Koukám, že mi to házení jde stejně jako jim. Jo. What? Maria. Je chaos. Hážu, nevím kam, nevím co. Jak se sem dostal? Je, vesta. Dejte mi vestu. Já jsem se zasek! Jak se mohl netrefit? Bude stačit ten oheň? Ne. Jak tam chodí prostě ten sniper? A co pak tam byl ten raketomet? Já nevím, jestli ho můžu plítvat nebo ne. Hele! Jo, dobrý. Kámo! Tu chceš? Já jsem teďka nevěděl, jestli vůbec na tu zbraň takovou tu úplně úžasnou. Já jsem myslel, že jsem ji za něco vyměnil, a to bych nechtěl. Ne. Dobře, uvolnil jsem nějakou tu překážku, takže to... Ne, nezmáčknu. Udělám chytrou věc a vezmu si tady ty dvě... zásoby. Dvě zásoby, jo. Totálně počítatelný, ale who cares. O, tady ještě sniper. Ne, to je puška. Co mám jako první zbraň? Raketomet. Ten tam byl spíš jen tak asi. Určitě jo. Ne! Ježiši Maria. Takový fail. Kde? To se mi fakt nepovedlo. Já jsem čekal, že tam už bude normálně zem a ne prostě jako... Chcípni. A ne to. Mama. Díra. Ten raketomet není moc silný, když je nezabije na jednu ránu některý. Kdybych se trefil. Má to hodně moc krásný výbuch.
který vůbec nic nedělá. Ten raketomet je strašnej. Řekl bych, že funguje na podobném principu jako ty granáty. Výbušniny v této hře. Suks. Teď už tam nespadnu. Tudy? Vysofiju? Zmačknu jsem to tam nahoře, že jo? Tentokrát už si pro tu vestu ani to chodit nebudu, protože to prostě nepotřebuju. Ani tu lékarničku. Teď jsem to vyřešil daleko jednodušeji. Ale nevzal jsem si útočnou pušku místo raketometu. Oh. Teď by se to mohlo uložit. Cože? Ale já se jdu schovat radši. Ježiš, a my se k ní blížíme, protože začíná blbnout obrazovka. Tak po jumpscare. A už je to cajk. Vyštěmíř ten Still Island, hurá, takže tím splníme další úkol. Prosím, ať teďka není nějaká přestřelka. Jo, já budu opatrnej. Jo, počkám si, ať to nepřijde. O co, že bych tam spadnul prostě, kdyby to nepřijelo. Co? Běháš, co? Skáčeš, co? A já mám čekám kolečko na myši a to ty nemáš. Ha! Nepodceňuj sílu kolečka na myši. Zabil jsem tím nějakého plukovníka, nebo co to bylo za... Šaška. No a... Jak se mám teď dostat dál? Když mi tady takhle ošklivácky zatarasila cestu. What? Já slajduju! What? Co to je? Aha, tady je to průchozí, já myslím, že je tam díra prostě. Já si to tady prohlídnu, abych tady náhodou nenechal nějaký bonus, třeba nějaký informace nebo posilovačů reflexů. Tak ani, no, tudy to nejde jít. No tak. Ježišmarja, ty jsi ale pošklivá, tam proběhá. Ale ty mě teď uvolníš cestu, že jo, můžeme uvolnit. Zdá se, že jo? Aspoň sem. K té lékárně, že jo? Hm. Výtah. Okej. Okay. Fajn. Já jsem to tak z poloviny čekal, ale stejně jsem vzal lék. Zůstaň tam, kde seš, tamhle dole, i když seš neviditelná. To je jedno. A jedu výtahem. Juhu. Ty jo, na mě ubrala docela dost životu teďka, jak na mě skočila. Jsem měl plný. A už jako, ne, nemám. Ona nebere vestu, nade jenom po životech. Hm. Alma se blíží. Dlouho už se jí bránit nedokážeš. Dorazil si na Still Island, kde se musíš připojit k ostatním členům týmu a zjistit, kde je telestetický zesilovač. Seržant Keegan je stále mimo tvůj dosah. S tím bude určitě další takovej menší fight. Já to tady asi ukončím, teď konc, a začnu natáčet další díl, protože teďka už jsme u 20 minut přibližně, takže to stačí, aby to nebylo zbytečně moc dlouhý a je to taková optimální délka, no nic, takže se mějte hezky česky, uvidíme se někdy příště, do té doby zdarec.